Ahoj, hezký den, jsem Markéta Pešková a mým řemeslem je dekorativní malba na nábytek. V tomto kurzu bych vás ráda provedla jednoduchou a nenáročnou renovací, kterou zvládne každý pomale doma v obýváku, bez nutnosti použití prusky, bez nákupu drahých křídových barev a dokonce bez následného lakování, což znamená úsporu peněz a také úsporu vašeho času kurzu si určitě ale nekladu za cíl naučit vás ručně malovat na tento nábytek. Toto zde ukazují jako bonusovou kapitolu. Také si ukážeme způsoby patinování, které se k těmto stylům jako je vintage, provánc a podobně velmi hodí. A to tady na takovémto rámečku plastovém a my si z něj uděláme napodobeninu starožitného rámu Takového toho zlatého změděnkou. Já i sama jsem si renovacemi prošla a vím, jak je to velmi náročné jak fyzicky, tak časově. A proto jsem hledala způsob, jak udělat renovaci co nejjednoduší a pro vás co nejdostupnější. Jaké pomůcky k tomu budeme potřebovat, si ukážeme v následujícím díle.